Tak jo, dneska to bude zajímavý, protože jsem na Kopřivný a půjčím si takovou speciální věc, jaký jsem v životě nestál a určitě plno z vás to ještě ani nevidělo. Narazil jsem tady na partičku z Pohořelic, tady normálně celoodpružený BMXko, tak jsem si říkal, že si to normálně půjčím a vyzkouším, jaký to na tom je tady v bikeparku. Je to vevnitř v tom? Jo. To je no, do bordelu to úplně není, ale asi dobrý. Tak já to jdu zkusit. Zkus to. Tak dík. Je to prostě 100 a 80 zdvihy, 20-palcový kola. Hele, dokonce to má i kendap gumy. Budu to vyzkoušet a dám si první jízdu na tom, uvidíme, jak to bude, jak se to bude chovat, jak to bude feelovat, protože je to úplně něco jiného, je to prostě BMXo a já jsem na BMXu nestál, jen nepamatuju. A naposledy, co jsem stál na BMXu, tak mi vůbec mi nepřišlo, že bych na tom někdy jezdil. Možná to někdo z vás ani neví, ale já jsem dřív jezdil vlastně na BMXu jako profesionálně, ještě předtím, než jsem začal na MTBčku. A dokonce jsem jakože pětinásobný mistr republiky ve freestyle BMX, ale to už je historie, každopádně teďka mám tohle Kopřivná, jdu zkusit si na tom zajet. Asi spicinu, protože na flow trail si myslím, že to bude nuda a gravitka na tomhle asi nebude úplně ideál. Tak jo. No manuály ani pokoušet nebudu, protože to bych šel ty vole na záda. A ono to jede. Krása, ale teda bojím se. Ua. Už bych ocenil měkčí gumy. První jízda, takže opatrně, jak svině. Ale vlastně... Vlastně docela v klidu. No. Já si na první jízdu dojedu, to spajsinu. To dostanu trošku do ruky. Malý, hravý, krátký, ale člověk musí trošku mít BMXko v ruce. Jediný, co jsem vlastně zjistil, že mě sere, že jsou hrozně daleko páčky od gripu a pak tě bolí ruky, jak brzdíš hodně. Tak schválně. Back. Tak hele, pocity po první jízdě jsou hodně smíšený. Není to tak hrozný, určitě bych možná ještě ufouk trošku ty gumy, ale jinak to je docela dobrý. Možná taky tím, že jako jsem jezdil na BMXu, tak mám trošku z toho malého kola takový bike control nějaký. Tak mi to přijde jako, že dobrý, že to hraví, ale člověk musí fakt jako opatrně a s citem, no. Ale ve finále jako docela v pohodě, jako se tady člověk zajezdí na takovýhle, na takovýmhle trailu. Samozřejmě žádný triky ode mě nečekejte, ten backflip do toho backu byl výjimka. A teďka jdu zkusit deadzilu. Thank you.
jízdu, ale dalo by se na to zvyknout. Ale taky rychle zapomenou na to, že jsem na BMXu. Jako ve finále se na to docela člověk rychle zvykne. OK. OK. No, hele, tohle by šlo u airbagu, tak co si dám za trik? Asi flipper. Hele, tak jsem to vyzkoušel. Poskákal jsem na tom Spicinu a Dizilku a musím říct, že to je vlastně jako docela v pohodě, že jsem to čekal možná horší. Je to vlastně dobrý, zábavný, no já už to musím jít teďka vrátit, protože za chvíli zavírá lanovka a tady už je partička pohřelická. Takže vracím BMXko a bylo to docela dobrý. Pak docela vlastně mě to bavilo a musím říct, že být starý BMXář nebo něco takovýho, tak by se to možná... Tak by si to možná a nejezdit na velkým, ta horským, tak by si to možná pořídil. A to se normálně prodává, dá se to sehnat? Saše, v T-bike-u. TBB, jo? Jo, jo, jo. Kolik to stojí takhle? Hele, 47 tisíc to vychází, mám za to. A jakože když to počítáš, kdyby jsi jako normálně stavěl jako BMXku, custom bike nějakej, tak v podstatě máš custom bike bez jakoby ceny té vidlice, tlumiče a těch brzd. Takže ano, za mě asi v pohodě, hlavně je to celý prostě ocel, že jo, chromolibden, takže za mě na tom kole není úplně co jako nějak extra zničit. Jediný, co si myslím, takže jako to není vyloženě asi do blata, no, skrz jakoby to přepákování. Jako... Kolik stojí tak normální BMX, běžný? Hele, když se budeš bavit, že to jako je... Jako ne tohle, ale běžný pevný. Pevňák. Takové to máš jak horský, že jo? Od 10 do 50. No jasně, ale jo? Tak jako myslím v takovým levelu třeba. V takovým levelu tak klidně těch 45-50. Okay. Jo, právě proto říkám, že tím, jo, že tam jasně. Je tlumic vidlice navíc, stejně to přijde celkem fajn ta cena. No jasně. A ty s tím jezdíš dirty, ne? Jsi říkal, pohřelicí. Jo, pohřelicí. Army parku. Yes. Dobrý, tak jo. No super, hele, dík za počení. Já jsem si to docela užil, ale už si vezmu zase velký kolo. Tak jo, tohle je všechno. Už mám zase zpátky svoje kolo. Zkoušel jsem BMXko. Častokrát jsem tohle to viděl. Chtěl jsem si to zkusit. Zkusil. A ve finále není to špatný. Takže zkuste si to, když budete moct. Je to docela funny. Ještě bych rád zmínil, že vlastně takovýhle kolo, pokud byste měli zájem si to někdy vyzkoušet a půjčit, můžete v Army Dirt Parku Pohořelice, což je někde u Brna, a můžete tam zajezdit, tam nový skatepark, jsou tam skoky, jakože dirty, jsou tam malý skoky, velký skoky, je to fakt plno, takže někdy určitě zajďte, tam si můžete vyzkoušet tohle kolo. Napište mě, jak se vám tohle líbilo, nebo jestli byste se na tom svezli, nebo jestli jste to potkali v nějakém bikeparku a vidíme se v dalším videu. Čus.